Mushi Mushi Minna u hry Naruto Shippuden Ultimate Ninja Blazing a jsme opět u tady této hry. Než začneme úplně tenhle summons z názvu videa, už asi bude, víte, co, jak, o jaký summons se budete jednat, jaký vidíte z obrazovky. Na mojem před nějakou dobou jsem vydal video z Naruta, kde byl Swimsuit Shinobi Summons, kde jste mohli, kde člověk mohl, nebo jste mohli získat letní sakuru, kdy jsem jí říkal, že vlastně si tvůrci trochu sekli, že už je skoro, už je budou Vánoce a oni tady dají letní postavy. No, kromě toho zalognutí jste mohli dostat i letního Naruta. No a před nějakou dobou, dokonce 12.12. ve 4 hodiny ráno, tenhle summon skončí, takže opět na poslední chvíli ho natáčím. Je summons opět letní swimsuit Shinobi Summons na letního Sasukeho. Tady ho máme, na letního Sasukeho. Opět jsou tři summons levely. No já, jak vidíte, vpravo nahoře mám 45 ninja pair a v Narutovi jsou, teď přibylo hodně nových summons. Tady nahoře vidíte nový Neji, nová Hinata, Hyuga, přibyli a taky, protože se blíží Vánoce, přibyly vánoční postavy, malý Sasuke vánoční a ještě jestli jeho brácha Itachi vánoční. Ale to jsou summons, které nás tady natočím a které vás čekají v blízké době. Ale v dnešním videu se zaměříme na, jo, tady byl ten zimní, ne, to jsem nechtěl, no úplně jsem to nechtěl, takže si to, tady je zimní summons, jo, vánoční, tak, tady je nová Hinata Hyuga, Neji Hyuga, tady je ten letní, na kterém si dneska video, na který se i zaměříme, a já to chci solo. Protože mám 45 ninja pair a čekají mi další dvě videa z tady této hry na summons, jak na Hinatu Hyuga, Neji Hyuga a pak na vánoční summons Itachiho a Sasukeho, tak nemůžu utratit moc ninja pair, takže jsem se rozhodl, že to bude kratší video, když už tyto rozkecávání je už to video dělá další, ale použiju jenom dám třikrát single, takže 15 ninja pair, protože fakt ninja pair lidé je těžko a těžko si získávají. Takže 3 pokusy si dáme, já si myslím, že to bude stačit, pochybuji, že budu mít nějaké lucky, ale mohl by být nějaký překvapivý luck. Nebudem to obkecávat, jdeme na to. První pokus tady toho letního summons, který měl být už asi před 4-5 měsíci. Takže Rasengan, Naruto, který nám asi nikdo nepomůže. Zatím nic moc. Sasuke? Ikuzo. Ale že by padla pětka, to by byl zázrak. A ještě k němu ta letní. Jasně, je to 4. Jak jinak, koho to pak to máme vůbec? Chojiho, OK. Tady to už bych možná měl mít. Nevadí, jdeme dál, doufám, že mi to napíše, že mám plno postav. Druhý pokus v tomto videu. Sasuke, nám pomůže od začátku, dobře. Jdeme dál, pojďme. O, tak to bylo rychle. Sasuke nám pomohla, dal nám 3, dobře. Já jsem nic o toho neočekával, ale chtěl jsem to natočit prostě. Další summons videa z Naruta doufám budou lepší. Tak jdeme na poslední a mám plno postav. No tak já to pauznu a hned se vrátím, ať to není zbytečně dlouhé. Takže střih ani možná nebude, prostě to pauznu. Takže jsem zpátky, uvolnil jsem si jedno místo, jdeme na třetí pokus v tomto videu, zůstane mi 35 ninja pair, takže uvidíme, jak to bude na ty další videa, na ty další summonsy. Budu si možná i možná koupit za reálné peníze nějaké ninja perly koupit, no uvidíme. Opět 4, takže co mohl bych očekávat z 3 pokusů, jako nějaký extra lag, 5 ještě komu letní, no nevadí. Jak na Sakuru se na Hanuru Sakuru se mi nedařilo letní získat, tak ani Sasukeho letního se mi nedařilo získat. No, nevadí.
Doufáme, že ty ostatní tady ty vánoční a na Hinatu a Nejiho budu mít štěstí. Starý Swimsuit Shinobi Samece neměl štěstí. Nevím, co k tomu říct. Opět napište mi do komentářů, jestli jste zkoušeli vy tento Summons letní, co na něho říkáte, že před Vánocama máme tady letní Summons a jak jste, jestli jste tady získali nějakou toho Saskeho letního nebo tu Sakuru. A co si o tom myslíte, o tady ten Summons. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět další videa z těchto her, jako je Naruto, Bleach a tak dále, co ještě natáčím, Sword Art Online a mnoho dalšího, co mám v plánu natáčet, tak nezapomeňte dát odběr. Pokud nemáte like na můj Facebook stránce, dávám příspěvky a i začínám dávat videa, která nechci dávat zbytečně na YouTube, anebo prostě tam nemusí být všechno na tom YouTube, tak zde na YouTube, tak určitě nezapomeňte se tam mrknout. A já si myslím, že už by to mohlo být vše pro tohle video. Já se s váma loučím a duším vy. Čau.